Zdravím vás u dalšího videa. Dneska z Need for Speed Most No Limits. Ukážu vám všechny auta a uděláme to na dvě části. A na závěr si zazávodíme. Jdeme na to. Čas uděláme po Lamborghini Centenario a příště budeme na odměnu pokračovat.
to můžete znát z Need for Speed Most Wanted. Tohle auto si taky objevil v Need for Speed Most Wanted. Tohle z toho auto se mi to líbí nejvíc. A bylo ve filmu Transformers. Do komentářů pište, jaký robot to byl, jak se jmenoval. Zeptat, k jaké značce byste toto auto přiřadili. Thank you.
A i tohle auto se mi tu hodně líbí. Je to Jaguar F-Type. A i tohle auto se objevilo v Transformers. Je to zelené a bylo ve čtyřce i čtyřce. Zase otázka, uhodněte jak je, kdo to byl.
Tak jste se rozhodli, že to uděláme do konce. Thank you.
No a to by bylo pro toto video vše. Já se loučím a čeky čau.